No, dobrý den. A já tady mám teďka dva lidi, kteří mě budou pomáhat v rozhovoru. Mám tady vzácného hosta až z Ukrajiny. Můžu poprosit o jméno? Já Reštuk Marie Ladislavna. A já jsem kerivnojek grupy tancovalnýje Gocůlský barvy. A je vedoucí souboru z Ukrajiny, jak nazývají se? Gocůlský barvy. Gocůlský barvy. A tady přede mnou to bude překládat pan Kryl, on je ze Šumperka. Pane Kryl, ano, jsem ze Šumperka. A jak to je tak, umíte dobře rusky? Ne, tak umím rusky. Učil jsem se ve škole a pak jsem nějakou dobu i v Rusku jako spolupracoval s Ruskem. No a teďka teda půjdeme k tomu folkloru. Jak dlouho funguje tento folklor? Tady ta skupina, teďka co tady vystupuje z Ukrajiny. Jak jsme organizovali? Skolko to dopo? Bude 3 roky. U oktябрі місяці буде 3 роки. То ми самі собі організували, а то і мої учні, які ходили до мене у школі, у танці. А так ми організували за 3 роки вже тому назад. А костюми, ходили ми заробляти гроші, виступали ми перед туристами, так, перед приймателі, магазини допомагали нам. А так ми пошили собі костюми, придбали ми костюми. Так existují 3 roky, dali se dohromady a jsou to žáci ze školy, paní byla učitelka, a 3 roky spolupracují, na kostýmy si vydělali tím, že vystupovali před cizinci a turisty. Tak. A potom jezdili jsme na festivaly, počali nás zaprošovat na různé festivaly, zajímali jsme první místa. А тоді нам виділили гроші і пошили оці нові костюми. За то, що ми зайняли перші місця. Маємо вже 3 дипломи. Я буду переводити. Так, так. Виступували, були постійно звані на різні фестивалі, де se umístili na prvních místech, z toho získali nějaké finanční prostředky a za to si pořídili další kostýmy a další obleky. A mohli by nás seznámit, kde se nachází, v jaké části Ukrajiny? Skažitě ještě, v jaké části Ukrajiny nachází se váš gor? Na západní, selo Jasiňa. Значит, є Ужгород, потім Мукачево, Куст, Рахов, а потім ми, Ясиня, під Говерлою. Ми у горах живемо. Je to větší vesnice Selo mezi Užhorodem a Mukačevem, to znamená na západní hranici Ukrajiny. Tak. A folk, kolik tam byla polská hranice? My kolo polské hranice blízko. Že jsou blízko polské hranice. Tak, to byla polská hranice. To bylo, a dříve to bylo polský, že? A repertoár dělají folklor zaměřený regionální? Tak, u svojemu regionální, svoje rytmy, to, co u nás bylo, spokon víku, dávna. Možno skazat o to riečke i zajímavosti s eto riečkou. Od u nás lís, bahato lísu, lís šumeť. Пташки співають, бистра річка Тиса дуже пливе. І тому у нас такі танці швидкопленні, пісні ми співаємо дуже швидко і танцюємо дуже швидко. У нас річка дуже пливе швидко. І ліса, і шуми, і все шумить, і зато ми так шумимо тут. Jsou inspirováni vlastně jejich krajinou, kde žijí v tom regionu, je tam, zpívají tam krásně ptáci, teče tam říčka Tejesa a má nějaké zákruty a ona vlastně zpívá a tancuje a potom je inspiruje ke tvorbě těchto tanců, které tady předvádí. A pokolikáté jsou v České republice? Kolik raz v České republice vy? První raz? Ne, já byla bohato raz. My s tím kolektivem první raz. No, v Šumperku první. A byli jsme місяць тому в Румунії, були ми. А і в Чеській Републіці. І тепер у Честі. Тепер Чеський перший. Перший. Поперше. Були в Румунську. Так. А тепер тоді сам поперше. Другий раз ми за границю. Druhý raz jsou za hranicemi. No a ještě poslední otázka. Vím, že včera dojeli pozdě v noci. Měli tam nějaké problémy na hranicách asi. No. 6 hodin nás drželi na tamožní. 6 hodin je drželi na polské hranici. No vy takové bačili? My tam padali už 42 gradusy
žara. Padali únavou. No, takže no. Moc jste toho nenaspali, moc jste toho nenaspali. No, ale my znali, že my jedeme zde do vás, že je taky dobrý, že nás zaprosili u hosti. Děkujeme panovi, děkujeme pane gubernátor, že nás tady zaprosili, my se budeme pamětati, budeme vás zhadovati. A my vás tože zaprosíme do nás. Tak. Jsou, i když byli unavení, tak za to, že byli pozváni, že jsou hosté, tak jsou moc rádi a budou o Šumperku vykládat u nich doma a chtějí pozvat i naše soubory. Tak já děkuju moc, děkuju. Naše je bohato, tak je to my, taky malenké, u nás je taky kolektiv. Je malá vesnice, ale bohatí lidé. Je to pěkný závěr, takže poděkujte jim, že jim přeju všechno dobré tady v Šumperku, nech se jim v České republice líbí. No a těším se na jejich další vystoupení. Další spasíbo i my se těšíme na další. Děkuju. A ještě poslední věc, musím říct, že tato paní je velice sympatická a má 75 let, to se nemá prozrazovat, ale já to prozradím, protože vypadá velice krásně, je šikovná. Děkuju. Tak a nemá žádné vrásky. Mě nádo prevadit. Já že mají pravnuky daleky, pravnuky. Mají syny dva, mají dvě vnučky, mají dva pravnuky, taky jak já vže. Mají velikou syni vže. Kolik má děti? Dva syny. Dva vnuky a dva pravnuky. A dělají folklor všichni? A syn, vnuk i pravnuk tancují v tom sektoře? Ne. Netancují. A čemu? A oni žijí tu Rusii. Jo, proč? Protože žijí v Rusku. Tak u mene, že jsem já tak sklávat se plochu. Jeden Moskva a druhý Petrburg. Je jeden, že ho i zklamali, protože na Ukrajině nežije, jeden žije v Petrogradu. Ano, Petrogradu. A já s dědom sama. A paní je s dědou sama. Tak. Naschledanou. Ahoj, a dám pusu. Tak, to bylo pěkné. Děkuju vám, pane Kryl, děkuju vám. A tady se ještě podíváme. To je moje vnučka. A jak se jmenuje? Eliška. Eliško, ahoj. Eliško. Ahoj. Zamávaj. Zamávej, pánovi. Ahoj.